My máme velkou výhodu, bych řekl, že my můžeme kopírovat podle mě některý vyspělý evropský trhy, ale ten trik je zjistit, který ty trendy budou fungovat. Jak jsem říkal, jsem v EY necelý 3 roky a za tu dobu jsem vystřídal třeba 7 odvětví, 15 různých typů projektů. Takže skôr je to také nějaké jako priateľský pokec, by som to ja nazvala. Málo kdy se stane, že nic nenajdeme, když nás povolají, takhle to řeknu. Což v tu chvíli pro mě byla prostě jako spása, která způsobila, že jsem asi ten nejlojálnější zaměstnanec, který ho jí vám. Já to mám skovaný, ten první prototyp, a říkám si, že ho vytáhnu, no, možná zveřejním, až prodáme 1 000 000 párů. Já říkám, že dělám všechno a nic a nikdy nevím, co se ten den odehraje.